Takže přátelé, já jsem tedy říkal, že do dneška do středy do večera vám vlastně řeknu, jestli tedy ten zápas s Jardou Kotlárem v Clash of the Stars trojce bude nebo nebude. Takže, bohužel se to dozvím až příští týden, protože kluci z Clash of the Stars tam řeší teďka nějaké jako problémy, nemoci nebo něco takového. No, každopádně, přátelé, pokud jsem to pochopil správně, což myslím, že ano, tak z největší pravděpodobnosti to vypadá, že zápas bude. Z mé strany už je to domluvený, i pokud jde o smlouvu. Clash of the Stars, kluci to chcou. Takže jediný co, kdyby Jarda dělal nějaký caviky skrz smlouvu, což věřím, že dělat caviky nebude. Takže z největší pravděpodobností v Clash of the Stars 3 já a Jarda Kotlár zápas v MMA bude. Jardo, nechám volnou váhovku, protože máš asi o 20 kg víc než já. Nebudu to řešit, nebudu chtít třeba váhovou kategorii, já nevím, do 105, do 110, ale ty zase dáš pravidla, aby jsme mohli používat i lokty a kolena. OK, to si myslím, že je fair, nebo ne?